Říká vám něco Oracle JD Edwards? Pokud ne, tak teď byste měli nastražit uši. Je to totiž jediný podnikový systém ERP, který potřebujete pro řízení společnosti. Není to jen další technologie, ale mozek celé firmy. A proč? Je to jednoduché. Můžete s ním řídit celou společnost. Zde provádíme důkladnou analýzu potřeb vaší firmy a poté navrhneme ideální řešení firemních procesů v ERP systému. Finance, distribuce, výroba, to vše naše ERP řešení bez problémů zvládne. To ale není všechno. Data. ERP systém JD Edwards je možné provozovat prakticky po celém světě. Založíte si novou pobočku třeba ve Spojených státech a jednoduše převezmete připravené procesy. JD Edwards má 25 jazykových mutací a funguje ve více než 100 zemích světa. JD Edwards umíme provozovat i z cloudu a tak máte zajištěnou kompletní podporu 24/7, 365 dní v roce. Kromě toho, že vám garantujeme 100% úspěšnost implementace ERP, budeme dále udržovat váš ERP systém v souladu s legislativními požadavky a novými firemními procesy. Naši zákazníci tak provozují JD Edwards nejen v České a Slovenské republice, ale prakticky po celém světě. Algotech vytvořil vlastní produkty, které rozšiřují možnosti základního řešení od Oracle. Oracle? Já myslím, že není na co čekat. Ozvěte se nám a my vám pošleme nezávaznou nabídku. Algotech zajišťujeme komplexní IT služby.